Hezký den, vážení přátelé. Vítám vás na webu životbezhranic.cz. Měli jste někdy touhu či sen napsat svou vlastní knihu? Chtěli jste předat své znalosti a zkušenosti? Chtěli jste mít možnost nazývat se autorem, být publikován či citován? Chtěli jste si vytvořit další příjem? Dnes se s váma rozdělíme o 12 typů, jak napsat knihu a vytvořit si nový příjem. V dnešním článku se s vámi rozdělím o několik kroků, o kterých si myslím, že byste při psaní knihy neměli zapomenout. Pokud máte podobný sen, jako jsem měl před časem já, a stojí vám tento sen napsat knihu za to úsilí a čas, které jsou potřeba do psaní vložit, pak skutí do toho. Já jsem si svůj sen splnil a svou knihu napsal. A teď je řada na vás. Buďte však připraveni, že napsat knihu nebude úplně vždy snadné a bude od vás žádat mnoho věcí, jako například dobrý nápad, o kterém lidé chtějí číst, vytrvalost, trpělivost a disciplínu, chuť psát a napsat to a pak znovu přepsat, psát i když nebudete mít chuť, psát i když nebudete mít zrovna nápady. Napsat knihu možná zní romanticky, ale na druhou stranu nevždy je to procházka růžovou zahradou. Zejména píšete-li knihu, která je obsáhla, jako je třeba ta moje, která má přes 400 stran formátu A4. Pak, když je to však opravdu něco, co chcete, pak na faktech nezáleží. Napsat knihu je velmi podobné jako vytvořit cokoliv jiného. Tento souhrn kroků můžete použít pro napsání knihy, ale stejně tak vám tyto kroky mohou posloužit jako průvodce k natočení audionahrávky, podcastu nebo CD, vytvoření krátkého PDF e-booku, vytvoření e-mailového programu nebo natočení videa. Prostě pokud se zabýváte nějakou kreativní činností a zejména vytváříte-li nebo máte v plánu vytvářet nějaké infoprodukty, bude se vám následující seznam kroku hodit. Samozřejmě, opravte si následující seznam kroku dle svých preferencí či zvyklostí. A pokud máte nějaký tip, co třeba do následujícího seznamu kroku přidat, rozdělte se prosím v komentářích. Takže jak to tedy udělat? Jak napsat knihu? Myslím, že začít je potřeba vždy od snu. Jako to, když se rozhodujete pro jakoukoliv jinou aktivitu, my lidé jsme stvoření, která fungují na základě určité motivace. Ta motivace může být vnější nebo vnitřní. Vnější vydrží jen krátce, ale ta vnitřní motivace vám vydrží opravdu hodně dlouho. Bez vaší vnitřní motivace to nepůjde, protože napsat knihu to přece jen vezme nějaký čas. Takže v tom procesu budou chvíle, kdy budete chtít ze všeho nejvíce s psaním přestat a zahodit vše, co jste doposud napsali. Protože přijdou chvíle, kdy buď nebudete mít další nápady, nebo nebudete mít pocit, že je to dost dobré, že se vám nedaří svou myšlenku vyjádřit tak, jak byste si představovali. Jednoduše potřebujete mít tento sen, musíte mít nějakou svou silnou touhu a musíte být tímto neobyčejným snem doslova posedli, abyste tyto hluché období překonali. Druhá věc, která je potřeba, je identifikovat ideu nebo téma, o kterém chcete napsat knihu. Potřebujete mít jasnou představu o tom, jaké téma chcete pokryt a o čem víte dost, abyste se mohli rozdělit nebo alespoň co vás osobně zajímá, nebo je vaší vášní, abyste byli ochotní studovat a své objevy do knihy sepsat. Když jsem psal knihu Já, knihu Magické slova mistru života, tak touto nosnou myšlenkou bylo, aby to byl praktický průvodce života bez hranic. U vaší knihy byste mohli vyjít ze svých zkušeností. Co lidé kolem vás pravidla řeší? Na co jste hledali řešení vy samotní? Jaký jste našli řešení? Jak jste daný problém nakonec vyřešili? Mohli byste také udělat počáteční průzkum a napsat knihu takzvaně na objednávku. Třetím krokem by mohlo být sestavit své vlastní kapitoly. Výchozí idea je vlastně oblast nebo téma, které budete v knize řešit. Toto hlavní téma však potřebujete rozkouskovat na jednotlivé podtémata. Abyste si mohli vymyslet hlavní podoblasti vámi popisovaného řešení, abyste se v tom nestratili vy sami a podobně i budoucí čtenáři vaší kapitoly, vaší knihy. Vymyslete tedy 10 až x kapitol, kterým byste se v knize chtěli věnovat. Budete tak mít jasné celky, které se budou zabývat jednotlivými podoblastmi a postupně poskládáte celý obrazek, celé téma vaší knihy. Tyto kapitoly nejsou vytesané do kamene, možná v průběhu psaní zjistíte, že nějakou kapitolu budete potřebovat přidat nebo některou prostě uberete. Pokud však budete mít celkovou základní představu toho, o čem chcete psát, mnohem lépe se vám bude postupovat kupředu a budete mít mnohem méně hluchých míst, kdy nebudete vědět, jak pokračovat. Navíc nemusíte psát knihu od první kapitoly po poslední, ale můžete psát tu, na kterou vám momentálně přišla slina, protože vás napadne několik nosných myšlenek například při cestování či vycházce. Jestliže vás zajímá všech 12 typů k tomu, jak napsat knihu a jak si z ní vytvořit příjem, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.